vás, kamarádi. Dneska jenom takový malý varování nebo upozornění. V českých lesích je spousta vývratů, zvlášť po těch výchřicích, co nás teďka v posledních měsících sužujou. Ty smrkové lesy jsou dost na to náchylné, že ty stromy prostě padají a zůstávají po nich takovýhle vývraty. Vývrat obecně, když někde potkáte v lese, když přežíváte, tak svádí k postavení ukrytů. Ať už třeba použijete jenom celtu nebo nějakou bivakovací plachtu, kterou u něho upřete jako ostřížku, anebo si k tomu nanosíte pěkně klacky a uděláte si takovou voudičku. Že v podstatě máte jednu výbornou stěnu, která je plná hliny, je neprostupná, tepelně izoluje, větru izoluje a vlastně vydrží to strašně moc a je to vlastně postavený do výšky. Stačí o to skutečně jenom opřít klacky, zasypat to listím a máte poměrně komfortní ubytování. To, co já chci vám říct, že ten vývrat, jak je výborný k tomu bivakování nebo k tomu přežívání, tak může z něho být i past. A všecko to záleží na tom, jak on vypadá z druhé strany. Jestli na druhé straně je na něho napojený strom, čili je to prostě klasický vývrat, spadený strom, tak si ten ukryt můžete udělat úplně v pohodě. Pokud už je to jenom vývrat, že vlastně lesáci už to odtěžili ten strom, je tam jenom pařez, je to uřezaný, tak k takovému vývratu už nejlíp ani nechoďte. Protože nestává se to úplně často, ale není to tak ojedinělá záležitost, že ten vývrat se může zavřít, protože spadne zpátky. Tak jak ho posoudíte, jak ho vidíte, tak nikdy nevíte, jak on je stabilní nebo tak. A ten vývrat neustále pracuje. On buď vysychá, nebo naopak bobtná, pracuje pod ním to podloží. Do těch kořenů, které mají třeba případně ještě spojené s povrchem, s hlinou, tak může začít stoupat míza a může to pracovat a ten vývrat prostě může, třeba když tam budete spát, tak on v noci začne pomalinku klesat a pak vás tam zavře a je po vás. Takže důležitá věc, jenom to jsem vám chtěl v tomhle videjku říct, pamatovat si, pokud je u vývratu vzadu strom, tak je bezpečný, pokud je tam už jenom pařez, je nebezpečný, protože se může zavřít. To je všechno, děkuji, že jste mě poslouchali, mějte se a ať se daří. Tady je lebka. Ne, nějaká...